celkem 3 obytná podlaží, 1000metrová zahrada, altán, dvou garáž, to vše jen 5 minut od dálnice D1, 35 minut od Prahy. Vítejte v Kácově. Tento nevšední dům najdete na samém okraji obce Kácov, v jedné z jeho nejklidnějších částí. Každé ze 3 obytných podlaží má jinou dispozici, ovšem s kuchyní a sociálním zařízením můžete počítat v každém z nich. Celková užitná plocha domu čítá více než 250 metrů čtverečních. Zahrada pak zaujímá rovných 950 metrů. Dům je vytápen plynem z nádrže, případně mohou být využita tuhá paliva. V prvním nadzemním podlaží je podlahové topení. Krásná zahrada nabízí pergolu s grillem a prostornou garáž. Pro více informací či sjednání prohlídky mě určitě kontaktujte.